Rádi byste si užívali výhod, které nabízí bydlení v rodinném domě, ale nechcete se stěhovat z Prahy a denně dojíždět desítky kilometrů za prací? Pak mám pro vás řešení. Pojďme se na ně spolu podívat. Ten, kdo zná starý Radoť, bude mile překvapen, jak se tato městská část v posledních letech změnila. Je zde nové přírodní koupaliště, krásná cyklostezka podél břehu Vltavy, několik sportovišť, různé obchody, banky i pošta. Samozřejmě nechybí ani lékaři a lékárny. Jsou zde také tři školky, základní škola i gymnázium, což ocení vaše děti, které nebudou muset nikam složitě dojíždět, a vy sami jste také, protože nemusíte vázat svůj program na jejich rozvrh. Pro rychlejší spojení do centra byla posílena i autobusová a vlaková doprava. Jízda vlakem na Smíchovské nádraží trvá pouze 10 minut. Ale pojďme se už podívat k lesu do vilové části Radotína, kde se právě jeden dům prodává. Dům je prakticky dispozičně řešený a velmi variabilní. Nabízí dostatek prostoru a soukromí, třeba i pro dvě generace. Přízemí je kuchyň s jídelnou, dva průchozí pokoje s okny do ulice a velká koupelna s vanou a toaletou. Schodiště z předsíně vede přímo do prostorného obývacího pokoje, kde se pohodlně usadí i početná rodina, pokud bude chtít trávit společné chvíle. Dále jsou zde tři samostatné ložnice. Dvě větší se střešními okny orientované směrem do ulice a jedna menší s balkónkem a výhledem do zahrady. Nad garáží, která je nyní využívána jako úložní prostor a dílna, je samostatná garzonka s vlastním sociálním zázemím. Zejména v letních měsících, kdy budete většinu času s rodinou či přáteli trávit na zahradě, oceníte přímý vstup do kuchyně přes zimní zahradu. V parních dnech si jistě rádi osvěžíte v bazénu nebo uvítáte stín, který nabízí posezení pod pergolou. Chcete si všech těchto výhod užívat plnými doušky? Zavolejte si o prohlídku ještě dnes. Mé jméno je Lucie Tůmová a kontaktovat mě můžete na telefonním čísle 603 447 441. Na viděnou na prohlídce.